Tak nazdar. Máme tady po dlouhé době další video. A nastaly trošku změny, jak už vidíte, tak nový stroj. Tak bych dneska chtěl natočit takový video o té motorce celkově, jak jsem mu koupil a tak. Takže jdem na to trochu mrknout. Takže je to 3 kilo zase EXCčko 2020 6 days. Motorku jsem koupil, měla na to 2,5 motohodiny a dneska jsem na ní v podstatě úplně poprvý, takže si zvykám tak nějak na to TPIčko, na ten projev. Jsem ještě takový opatrný, nemám tam ještě všechny kryty, co bych si přál. Mám tam akorát, vlastně jsem tam dal kryty kivky, kryty motoru tady dolů na vidle. A ještě tam chci ten určitě tu klec na to koleno. Rovnou jsem to přezul, dal jsem tam tublíc, dal jsem tam super softku, mecelerku. A dneska teda jsou strašný, jako já jsem s tím vyjel, bylo to úplně čistý, prostě jak nový ta motorka, a jenom než jsem dal semka kousek, tak je to totálně zajebaný. No každopádně, motorka teda na je to 2,5 motohodiny. Takže v podstatě zánovní pánu prodával, prostě si ho koupil, chtěl to mít, ale bylo to na něj strašně silný, takže se toho hnedka zbavoval za, si myslím, docela pěkný peníze na to, že to je v podstatě nová motorka, takže jsem neváhal a jel jsem proto. 17 mám ještě furt doma, tu teďka budu prodávat. A takže tak, no, takže jdu si trošku zvykat, zatím nevím pocity z jízdy, jestli je to pro mě lepší nebo horší jak karbec, ale přijde mi to takový víc čitelnější. Každopádně jsem prohodil už i kolečka přední, že vzadu byla 50 rozeta, tak jsem tam zhodil 12, protože mě to tak vyhovuje. A uvidím, no, ventilátor tam vlastně ještě není, takže ten musím pořešit. A ty plasty, no, to je ještě takový velký otazník, no, jestli to přeplastovat a neschovat si tady ty originální hezky, protože oni moc jako ty polepy, ani ty plasty tady v té kombinaci jako zatím nejsou moc. Takže uvidím, co s plastama, no, tak zatím si myslím, že zase nějak strašně, když už jsem tady s sebou plácel, protože fakt dneska, jak to roztálo, jsem si říkal, bude to super, ale strašně se to mazí, takže budu muset upustit a trošku se tady projedu a ještě vám něco řeknu o tom během té jízdy, jaký z toho mám pocity, no. Takže asi tak. Ještě nějaké věci určitě si budu chtít doladit, třeba tady to startovací tlačítko je strašně daleko. To jako moc nechápu, to jako, jo, když to chcete zmáčknout, tak je to až někde tady v prdeli, takže to musím na určitě blíž, přehodil jsem si tam páčku už. Jo, tam na ty 17, tam jsem byl takový z ty páčky, takový, že jsem to furt nějak nemohl doštelovat, ale to je prostě tím, že ta spojka už má něco za sebou, jo. Tady jsem to našteloval vlastně v garáži a teďka to funguje krásně, jo. Mám tam malou vůli, funguje to zatím hezky, jo. Ale ještě jsem to nevzal pořádně do nějakých extrémů. No, dobrý, tak jo, tak jsem se trošku tady projet a uvidíme, jak to bude fungovat. Tak, to je trošku jako sjezdík. Tyjo, to je mazec, kolik je tady dole vody, tyjo, to tady nikdy nebejvá. Prostě jak dostal ten sníh, tak...
Zkusíme to tady hnedka nahoru, ne? Vypálit, jak to půjde. To je samo. Upustil jsem. Je to takový... Nevím, přijde mi to takový víc čitelný, ta motorka. Hlavně je tam zase taková ta pěkná vůle na tom plynu, jak byla i na té 21, jak jsem na ní jel. A ono je to docela příjemný, ta vůle. Tyhle to startování, ale je otřesný, to si musím hnedka přehodit. Nějaký traverzi třeba tady zkusit nebo něco? Ale moc není kde, ale přes ty stromy leda, že bych to zkusil vypálit. Ty vole, tak jsem dopadl přímo do takové jamy. Dneska je krásně. Foukalo nahoře, tak já doufám, že mě bylo slyšet. Konečně už to zas půjde, no, jak teď mrzlo, tak já jsem moc nejezdil, no, protože stejně to nebralo, bylo to tvrdý. Nic, zkusíme to znovu, ale jinud má kousek. Já nevím, kolik tam je vody. Je to super, je to bomba, je to prostě znát, ale každopádně já nechci porovnávat, těžko porovnávat jakoby motorku, co má na je to 260 hodin a motorku, co má na je to tady 3 hodiny, jo. Takže jako porovnávat to ze 17, z 11, když jsem měl 11, tak skok na 17 byl taky brutální a říkal jsem si, že na 18-19 už by ten skok nebyl takovej, krom toho strikování. Takže 20 byla jasná volba a hlavně tady ta Portugalka se mě líbí úplně neskutečně. To se mě hrozně líbí, proto bych chtěl zachovat ty barvy, jaký jsou. A tak no, takže říkám, porovnávat to jako rozdíl to je, ale je to prostě nová motorka. I ten podvozek u těch sjezdů je fakt jako super, jo, to.
To je prostě bomba, ty vole. A hlavně jsou fakt na tom stuhle, říkám. Určitě takový dobrý měsíc. Měsíc jsem na tom neseděl, možná hůř. A to ještě před tím měsícem na té výšce se trošku jsem se docela škaredě rozmázl, že mi zůstala ruka jakoby v blástru, v pevným, a otočil jsem si ju. A od té doby mě to bolí jak čert. Takže jsem se zařekl, že už jenom zůstanu u pláceček a uvidím, povolím si pumpy, dám po to nějaký teflon, ať to a... Ale už pevný blástry na to už kašlu asi, no. Oni mi to všichni říkali, ale já jsem tomu furt nevěřil. No, tak teď už jsem si to potvrdil. Vole, to možný, že tady je tolik vody. Výjezd tady bude, tak jakože dřív se jezdil od spoda s rozjezdem, to bylo jako hodně jednoduché, ale teď jsme se začali jezdit takhle z půlky vlastně bez rozjezdu a to už jako, to už dělá hodně lidem problémy, no. A hlavně tady fakt vřou motorky a to, tak uvidím, jak to bude chladit teďka. Bez ventilátora, to tam ještě nemám ani nalitou tu nemrzku vlastně, co mám do těch 180 stupňů. To je super, to je fakt super, ale se mi to chce ventilátor, tady ani nevidí, že to někdo ojebává. Ale my ne, tak my to zkusíme tady pěkně vybojovat nahoru, ale jak máme novou gumu, tak by to teoreticky mělo jít. Ale jsou sračky dneska fakt. A ještě jsem chtěl říct, že to TPIčko fakt je super i kvůli ty spotřeby, jo, ono člověk řekne ty vole, na co řešíš u motorky spotřebu, ale ono potom, když fakt jste v Rumunsku nebo někde takhle jakoby na celodenní ježdění, tak vozit sebou petku benzínu není nic příjemného v batohu. Takže jako jasně tady kolem komína, když jezdíte, tak to nemá smysl řešit, ale když se jede někam dál, tak jo. Jak po másle. No, tak říkám, mám novou gumu, mám hezky upuštěno. Ale každopádně přijde mě, nevím, jestli je to jenom zatím takový můj pocit, ale že ten převod 1250 u toho TPIčka je takovej víc jako víc ještě takový agresivní než u toho Carbetu mě přijde. Že se to hodně staví to. To určitě jako prdele. Ale zase je pravda, že jsem neskusil na Carbetu, vlastně jsem neměl to 12 pade s novou gumou, no to je pravda, takže možná je to ono, už byla docela slítaná.
to jde samo. No a teď jsi to zařekl, vole. To jde samo a stojíš. Wow. Ty vole, tam se zapíchnu do toho potoka a už to vidím. Tak jo, tak to pomalu ukončím. No, vlastně to bylo jenom takový, bych to řekl, jenom takový úvod, no. Pak prostě budu ty pocity tak nějak říkat průběžně ve vlogách. Pro mě to byla v podstatě taky první jízda, takže, ale zatím teda funguje to jako krásně, to teda musím říct. Ale říkám, no nemám porovnání s jinou novou motorkou. Možná když bych tu 17 měl novou, tak třeba by mi to zase takový rozdíl nepřišlo, no. Ale říkám, přijde mi to teda o hodně takový klidnější a i tiší trošku ten výfuk. Takový čitelný trochu. Příjemný, moc mě to jako vyhovuje mi to hodně, no. Už se těším na další výšku. Tak jo, tak dneska to asi nebude nějak extra dlouhý, ale to ani nebyl účel, ani nemám dneska moc času. A navíc jsem sám, takže ani nechci pouštět tady do nějakých nesmyslů, už tak si myslím, že jsem se pustil dost. Takže až zase bude trošku teplej, tak určitě vyrazím udělat nějaký vlog zase, to už s klukama asi plánujeme aj vyrazit někam dál. Už máme něco rozjednaného a uvidíme. Takže myslím, že se bude na co těšit. Tak jo. Tak se mějte hezky a příště čus.